Jdem na toho tradera, tam to vyjedu. Já přistanu toho tradera, jo? Řeknu ti, až vyjedu. I když vlastně spíš bych měl odsněvo, tak ti ho uslyšíš. Já jsem si 40. Chce nastoupit ke mně. Fakt jo. Čeká, že přistanu. Je to ty? Čeká, přistanu. Ale na moři, že se tam chce plavat, vole. To je ono. Ještě tam nevidí. Zpíkám, až pojede takovou dostřílem. Ještě neviděl Němčů, vole, co? Vole, přistávání na moři. Ale viděl jsi blíže ty Václav. Skáče při tom přistávání. Už jde? Ne. Je na ostrově, běhá. Běhá tady. Počkej, ale vidím tam nastartovaný. Asi se čoudí, takže tady jsou dva. Kde nevíš? Nevím, já vypnu motor. Asi nikde nevidím. Ježišmarja, ta halina, vole, skáče strašně. Ano. Říkaj, že to hrozně hází. Ale na piči. Bouchla, jo? Jo. Tak to dobrou smůl, kámo. Zasměje, ty vole. Řekni, až půjde. Total dead, vole, kámo. Taky jo. Jo.